Takže vážení přátelé, jsme na poslední památce UNESCO v Řecku, kláštery v Meteoře. Tady máme jeden z nich, Agiu Triádu. Je tady 13 klášterů z původních 24, které byly původní, 13 je funkčních. Suprový místo, nádherný skaliska, který přímo vybízejí k tomu postavit si nahoře klášter, no. Mnichové to měli dobře vymyšlený. Jo. Na některé kláštery vlastně není jiný přístup než přes Vysutý Lana, který jsou tamhle dole. Suprový, perfektní. Takže tam do toho se podíváme, do toho Agia Triada se podíváme. No a pokračujeme dál na sever. Takže jo, mějte se hezky, ahoj! Bobej zdraví taky! Ahoj.